Dobrý podvečer, je půl sedmé, do večerních televizních novin zbývá přesně jedna hodina a to je tady na TN Live ten správný čas na dnešní přehledne. Máme pro vás celou řadu zajímavých témat, tak pojďme na ně. Premiér Petr Fiala má za sebou návštěvu Bílého domu. Pozval ho americký prezident Joe Biden. Politici mluvili o pomoci Ukrajině, o situaci na Blízkém východě i o jaderné energetice. Jednání ve Washingtonu sledovala kolegyně Kateřina Vodvářková. A návštěvu premiéra Fialy rozebrali ve vysílání TN Life i politologové Lukáš Valeš a Pavel Šaradín. A teď vám nabídneme s premiérem Petrem Fialu exkluzivní rozhovor, který dnes televizinova poskytl. Ve Spojených státech ho vyspovídala kolegyně Kateřina Vodvářková. Elitní český MMA bojovník Jiří Procházka, který zvítězil v zápase nejslavnější organizace bojových sportů UFC, je zpátky doma. Oslavy vítězství ale prý nebudou prakticky žádné. Procházka chce se nejdříve zpátky do klece. Velký počet hasičů zasahuje v dánském hlavním městě Kodani, kde plameny pohltily jednu z nejznámějších turistických atrakcí, budovu historické burzy cených papírů. Ze vzácné stavby ze 17. století se zaměstnanci snaží zachránit obrazy. Sociální sítě zaplavila videa, na kterých jsou vidět mohutné plameny i hustý černý dým. Kryptoměna Bitcoin o víkendu zažila nejprudší propad za poslední rok a aktuálně jeho kurz pod 1,5 milionem korun. Je teď dobrý čas do něj investovat, to probereme se štěpán. Izraelské armádní špičky po včerejším zasedání válečného kabinetu potvrdili, že země vojensky odpoví na iránský raketový a dronový útok. Jakou formu zvolí, ale zatím není jasné. Svět se obává, že by izraelská odveta mohla roztočit spirálu násilí na Blízkém východě. A na pětou situaci na Blízkém východě rozebral ve vysílání TN Live i bezpečnostní analytik Zdeněk Petráš. Policisté dopadli skupinu lidí, kteří od roku 2016 vykrádali rodinné domy, byty i sklepy. Za posledních šest let šlo o 48 krádeží, při kterých způsobili škodu asi 5 milionů korun. Prezident České republiky Petr Pavel pokračuje ve výjezdech do regionu. Dva dny teď i s manželkou stráví ve Zlínském kraji. V nabitém programu má desítku zastávek přes celou východní Moravu. Kam všude zamíří, to zjišťoval kolega Petr Zapletal. Zbrojířku westernového filmu Rast Hanach Gutierrezovou Rýdovou odsoudili k 18 měsícům vězení za neumyslné zabití kameramanky Haliny Hačincové. Na tu znabité zbraně vystřelil herec Alec Baldwin během natáčení. Byla to právě zbrojířka, kdo omylem vložil ostrý náboj do revolveru. Téma rozebereme v následujících minutách s režise Americká vesmírná agentura NASA chce získat rychlejší a levnější přístup ke vzorkům hornina z Marsu. Plánuje proto zásadně revidovat misi, která se tomu věnuje. Podle expertů je dosavadní vesmírný program příliš komplikovaný. NASA proto požádala o pomoc odbornou veřejnost. Báňský úřad ukončil vyšetřování tragické události v podzemí dolu Jeroním na Sokolovsku, při které zemřel dělník. Podrobnosti má kolegyně Alexandra Zvárová. Reportérka TN Life Barbara Večeřová navštívila nově otevřenou budovu evropských institucí v Praze. Návštěvníci se v ní mohou podívat, jak vypadá práce v Evropském parlamentu. Podobný koncept už funguje ve 12 členských zemí Evropské unie. Policie na Českolipsku objasnila ozbrojenou loupež na poště ve Cvikově z loňského prosince. Úřednici za přepážkou předložil mu lístek z pokyny, aby mu vydala veškeré peníze s tím, že je ozbrojený a zbraní ukázal. Při vyšetřování se ukázalo, že lupeč přepadl i benzínku na Litoměřicku. Začíná se britská princezna Kate pomalu vracet ke svým pracovním povinnostem. O tom se teď spekuluje v Británii poté, co Kate vyjádřila na sociálních sítích soustrast po sobotním útoku v Austrálii. Téma teď probereme s novinářem Psychoterapeutka a čtyřnásobná matka Vlaďka Bartáková v pořadu terapie poradila, jak zdravě vychovávat děti. Řekla, kde jsou limity respektující výchovy a nebo v čem jsou nevhodné fyzické tresty. Důležitý je podle ní pocit bezpečí. Záznam celého vydání na najdete na webu TNCZ. Teď se ale pojďte podívat na krátký sestřih. Hostem dnešního vydání pořadu Talk byl zpěvák a muzikant Janek Ledecký. Pojďte se podívat na sestřih. A to už je pro dnešek všechno. Teď jsou na řadě televizní noviny Dnes s Luckou a Srejem. Krásný večer.